Dámy a pánové, vážení kamarádi, vítejte u Rivčeku s pořadovým číslem 38 čtvrté série. Já jsem Davka, je tady Filda a Tomík a konečně jdeme na světový šampionát. To, na co věřím, že jste se těšili celý rok, na co my se těšíme vždycky celý rok nejvíc. Vrchol League of Legends sezóny je tady, začínám plain fází, ale už teď se děje mnoho, co ovlivní i hlavní fázi, ovlivní to boje i o titul, takže dneska začínáme probírat Worlds. Předtím tak velké poděkování partnerů této epizody, její Matonka, takže moc krát děkujeme Maton za to, že je hydratuje ryvček v tomhle období, kdy samozřejmě té vody je teďka kolem hodně, takže doufám stále, že nás posloucháte z bezpečí, ze sucha a držíme palce, pokud máte jakékoliv problémy, aby se to vyřešilo, myslíme na vás. Máme i magnésku, to znamená, tím se takhle nabůstím, protože Filda taky magnésku dokonce. Dokonce uh, Tomik nemá jako jediný, protože ten samozřejmě, uh, k němu se to ještě nedostalo uh, do Brna uh, v rámci, ne vlastně Fila je taky v Brně, že jo. No, chtěl jsem říct, já... že ta naše dodávka, ale k Tomíkovi se to dostane, Tomíkovi, myslím, uh, teďka nechci to jako takhle uh, mu spolu překvapení, ale budeme posílat Matonku, no, takže dost, okay. dostane se to k Tomíkovi. No, každopádně, boost tohle období, myslím, tady na svůj imunitu. Takže takže tohle, za tohle moc krát děkujeme. Matonce, no a asi rovnou jdeme na díl. Kluci, jak se máte ale? Jak jste přežili nebo přežíváte? V Brně to nakonec bylo docela v pohodě, ne? Tam to dobře dopadlo. Vy oba jste vlastně na kopci poměrně. My jsme, my, my jsme kopcoví ti chlapci, no, takže u nás asi problém nebyl. Ale ale viděl jsem, spousta kamarádů posílala do skupin videa a tak, že to byl docela záhol jinde, takže nezávidím, nezávidím. A samozřejmě myslím na lidi, kteří mají zaplavený sklep nebo měli zaplavený sklep, protože to je teda, to je teda hodně drsný. Hmm, jo, já, já, v pohodě, ale jsou to drsný časy to takhle vidět a sledovat, co se, co se všem děje, že jak se ti najednou může, už se nám to dělo nedávno, že ať už covid nebo tornáda, teďka tohle, jak se ti může rychle obrátit život na ruby, je to, je to, je to hodně strašlivý, takže posílám, posílám sílu a posílám pevný, prostě, no ať to, ať to lidi vydrží, ať to nějak zvládnu, ať se z toho dostanu ven. Zůstaňte v bezpečí a myslete na zdraví sebe a okolí. My půjdeme, nebo já ještě řeknu vlastně zajímavost k povodním. My jsme měli uh, bootcamp na baráku v rámci tohoto víkendu. A uh, vlastně se nám dva uh, členové toho bootcampu, tak uh, měli velký problém, že jo, se vrátit potom, museli jsme tam chvilku ubytovávat takhle, uh, samozřejmě rádi, ale uh, měli jsme, že jo, nějaký problémy, co se týče i pak návratu, takže uh, opravdu i, i tady tyhle vlastně prkotiny se děly, ale to je ještě vůbec nic proti těm, kteří vlastně v těch uh, oblastech byli, spoustu lidí nemělo internety a horší věci, hlavně elektřinu, že jo, teplo a tak dále, takže... Takže to, to zasáhlo i takhle internetový prostor. No ale my půjdeme už do pozitivnějších věcí. A právě do startu světového šampionátu, ještě předtím, než půjdeme na samotný Worlds, tak prvním tématem jsou dohrané LCK playoffs, které jsme měli tenhle víkend, a dohrané tedy regionals, které nám poslali na Worlds týmy. Poslední, které se tam teda kvalifikovaly, a teda obrovský oddych za prvé Riot Games a za druhé fanoušku T1. Četl jsem hodně takových, jako, takových jedovatých trošku i názorů, že vlastně nejvíc ten, kdo je teďka nervózní, tak jsou Riot Games, jestli se jim tam vůbec T1 dostanou v rámci toho storytellingu, že jo, v rámci toho, co vždycky můžou vytlačit z příběhu Fakera. A to vlastně bylo docela logické obavy, logické, logické obavy to protože určitě ty zápasy T1 tak opět budou patřit mezi úplně nejsledovanější. Na druhou stranu, tak to přineslo i smutný příběh, u toho veselého tak ještě u Diplaskia, kdy tedy Showmaker opět na světovém šampionátu a díky kterým, kterým vlastně nikdo moc nevěřil, tak se tam nakonec dostali. Aiming, hodně podceňovaný, nakonec vyrostl do poměrně velké formy. No a na straně Katie Rollster tak velké zklamání pro Defta, který se nedostal na šampionát na deváté Worlds a přišel pro něj čas přerušit kariéru kvůli vojenské službě. Takže defta v League of Legends uvidíme nejdříve zase na začátku roku 2027. Pokud vůbec. Jo. jsi v tomhle náhledu druhý, takže mluvíš. <laughs> jo. <laughs> DevTa je samozřejmě jako takhle, takhle škoda, že jo. Ale zase těch zajímavých hráčů tady máme. Já myslím si, že tak já osobně, tak já zase mám T1 bias, jako davka, takže já jsem rád to, že t to nakonec urvali, že tam dostali a určitě pro turnaje to bude dobré, dobrý. A já věřím, že T1 napíšu asi nějaký zajímavý příběh. Ne, myslím, takhle sedničky dokážu věřit na titul, to, to jako asi ne, to už by byly deluze, to možná nechám davkovi, ale... Přijde věřím, že t to dotáhnou daleko v turnaji. Jo, já mám taky ty jedna bias, že jo, já jsem poctivě hejtu počoval obě ty best of pětky a... <laughs> a... bohužel jsme nejedli dobře, bohužel to jsou ty co postupují, ale OWL oh well, asi zaslouženě takhle celkově za celý ten, za celý ten rok bylo vidět, že tohle prostě není hanva, že tohle nejsou GNG, že ta kvalita té trojky čtyřky bude někde jinde, ale samozřejmě, jak se meta bude měnit, tak pokud to sedne a myslím si, že by to mohlo být to něco lepší v některých oledech pro T1, tak uh, bych řekl, že ta forma zase naroste, jakmile se dostaneme na ten světák. Podle uh, pečnout a podle i teď prvotní slov, tak zase nás čeká Syndra Meta, Ahri Meta, Silas Meta. To znamená, že opravdu by se to mohlo takhle vrátit příhodně pro nejen Fakera, ale za chvilku takhle jenom naznačím i pro jagá. Je to totiž něco, co bude extrémně důležitý, jak se shiftne meta. Jinak ano, ta kvalita byla určitě nižší a pro T1 tak to bylo nesmírně složitý. T1 prohráli pátou hru z Blue Side proti D+, a museli se hrozně klepat. Viděli jsme, nevím, jestli se to viděli potom ty klipy hráčů t jak moci od po Potom, co porazili v páté hře KT, běhal to Twitterem, to bylo něco neuvěřitelného. Hlavně Keria se tentokrát rozplakal štěstím a hlavně úlovou, protože to bylo vlastně něco neuvěřitelného. Ty von mají šílený rok za sebou. Ať už tím schedulem, který hráli, ať už tím, že teď hrají ty druhé housle, až třetí housle možná za Genji a Hanvou, a ty dokonce sídové čtvrté housle, že jo, tak nemohli trénovat polovinu roku kvůli DDoS utokům, Faker tak měl těžší zdravotní problémy, než je to obvyklý Zeusovi, nebo Diovi, teda to udělám radosti, to s jako správnou výslovností, když to tady samozřejmě nedává žádný smysl, tak klesla forma, takže tam ten problém byl teda hodně často značný a viditelný. Na druhou stranu, tak KT, tak nedokázali tohle využít Piošik, tak nakonec s Berylem znovu nešokují League of Legends svět a nepostupují tedy, přestože Fear X přehrali se jasně. Ještě tak jenom zabrousím na tu BO5 s Fear X, tam první hra teda KT taky vypadaly hodně slopy, pak tohle zvládli mm. na pohodu, takže třeba to bylo trošku to znamení, že nebudou úplně 100% připravení na T1, ale T1 tam stejně byli favoriti. Takže jediný překvapení z je vlastně, nebo dvě jsou to, že jedu DK, protože se mluvilo spíše o KT a DK byli považovaní celý rok za spíše ten pátý tým, ale nakonec to teda našli a druhý překvapení je, že T1 jsou až čtvrtým sídem na druhou stranu, kdo sledoval LCK poctivě druhou polovinu roku, tak vlastně o to možná zase tolik nepřekvapí, ale to nevím, jestli na to, kluci, ještě na LCK máte nějaký názor takhle větší. Nikoliv. Nebo To tady zůstane ležet. Každopádně ale... moc krát díky, jenom poděkuju, Fildo, ještě. No, povídej. Já se k tomu ještě to vrátím, protože mm -hmm. mě napadla radou myšlenka. A z toho, co jsem viděl, jak DK hráli, z toho, co jsem slyšel, tak ten potenciál je tam hodně velký. Oni si prošli to problémy, museli a, vyměnit a, supporta, ale pořád mají jako extrémně, extrémně silnou sestavu, především, že Showmaker, pokud mu se jde meta, tak víme, jaký dokáže být Monstrum a Aiming, co jsem slyšel, byl celou dobu těmi, co to fakt sledovali, považován za jedno z těch úplně nejlepších marksmenů, co se týče hraní League of Legends, ne co se týče jako lidské osoby, ale co se opravdu týče klikání, tak uh, mají DK takhle opravdu velkou sílu, která pokud uh, se na ten světový šampionát, tak může být zajímavý underdog, takže i přesto, že tam samozřejmě oproti KT mohly být v rámci té základní části nějaké takhle pochybnosti, tak ta síla Tohle roztrhu pořád je, jak jakmile fixuješ ty problémy, tak se to potom ukáže. A myslím si, že minimálně část z nich se ukázala být lepší než v minulosti, a proto díky. Teda budou ta trojka. Mm -hmm. Hmm, jo, jo, a to jenom můžu krátce, že jo, přihodit, když není už Sheminga, že jo, tak on měl ten jméno, který nebylo nějak jako, některým se nějak moc mluvilo, ale jakmile se Katie dařilo ten minulý rok, že jo, takové Mingo se taky hodně bavilo, že jo. Že jak je dobrý, a není divu, že se z něho stal jako docela takhle žavej hráč, který ho prostě týmy k sobě chcou. Takže i to jsem zvědavý, jak se Aiming uh, takhle průvne s uh, další silnou sestavou, když konečně našel týmy, ve kterých uh, se, mu, se mu daří. My jsme vyzvědli vlastně skoro všechny hráče té sestavy. Uh, doplním Lucida, který uh, teda. Já jsem měl obrovské pochybnosti na jeho startu. Je to nováček, to tady musíme říct, a zahrál absolutně skvělý split. Jeden z nejlepších nováčků po Pejzovi v jakékoliv lize, který jsem viděl. A musím dát Lucidovi velký kredit, protože z začátku roku já jsem si s ní trošku dělal srandu na našich kostrýmech, že Lucid může být ten důvod, který bohužel potáhne spíš dolů, DK, i s touhle silnou sestavou. Když byl problém, byl to spíš Kingen, TOP v LCK nezažívá, teďka úplně nejlepší období, co se týče nějaké síly. Uh, I Kingen, tak dá se říct, byl slabinou, plasky Plaskia, ale Mouham pak se toho zhostil skvěle, té náhrady. Lucid uh, taky toho prvního roku na Showmaker Aiming, tak uh, ti byli tou obrovskou silou. To znamená, tohle je tady ta uzavřená čtyřka z kory LCK. Tak na závěr obrovské díky všem, co se podíleli na LCK COD streamu, hlavně klukům komentátorům. Co to táhli celý rok, musím připomenout, že to je ráno. Takže kluci jako Karas, Jobík, Falazury, Hany, z Dvorky, uh, Mýval a další, tak vstávali prostě v ranních hodinách, aby s váma koukali na LCK. Já jsem se k ním snažil připojovat, ale teďka kvůli práci jsem to měl hodně, tak mi to tolik nešlo, o to víc jsem na ně pišnej. A uh, mám obrovskou radost, že i vás to baví. Ty čísla, to jsme měli na takový radost. Samozřejmě jsme říkali, že víme, že jsme ten malý níž projekt pro esportoví fanoušky, ale bylo vás tam hrozně moc ty poslední dny a fakt jsme rádi, že třeba i mnoho z vás, i v dny kdy streamoval Aleš, tak zavítalo k nám a třeba nás preferovalo, takže jsme, jsme, za to byli moc rádi, za to naši malou komunitu. Takže díky moc, měl jsem z toho obrovskou radost. Pojďme se posunout ke světovému šampionátu, když to takhle máme odhalený, protože to je vlastně ten jediný posun, co nám takhle zbývá. Pojďme to rovnou nakousnout. V roce 2024 tak začnou v berlínské LEC aréně, tam budou přes plain fázi pokračovat i ve Swissu následně na čtvrtfinále tak se přesunou do Paříže, do pařížské Adidas Areny a v semifinále také budeme v Paříži a potom na finále následně poletíme do Londýna, do londýnské O2 Areny, což je teda obrovská parádní venue. Já můžu odkrýt, že za prvé samozřejmě Freeze a k Snapy budou kostreamovat. Za druhé, my jsme oficiální média partneři, to znamená, já budu hodně jezdit, lítat po Evropě a budu se vám snažit přinášet rozhovory přímo z místa. Zase nějaký vlogísky tam budou, určitě v Londýně, Paříži i Berlíně, tak vám to hodně ukážeme. A doufám, že si to užijete s náma, tenhle světový šampionát, protože si myslím, že Evropský World samozřejmě budou tou oslavou a takým dárečkem. No a jdeme na play kluci, plosování play Nedostali jsme se k tomu, jenom jsme to nakousli že MDK mají těžší skupinu. Pojďme do detailu, protože Mad Lions Koy budou začínat proti Viking Esports, tedy proti Vietnamu, A mají vlastně dva ty nejsilnější, nejobávanější regiony proti sobě. A to je tedy Brazílie a to je tedy východo region a PSG Talon. Hmm. PSG Talon, z toho, co já jsem slyšel, jenom trošku přesky, jako ten druhý zápas, by měli být hodně silní. Měly by být silnější než na MSI, kde i tam uhráli je celkem solidní výsledek, takže jsem zvědav na to, jak to bude vypadat. A jo, je, je to, jak říkáš, on si kolikrát úplně nevybere, co se týče těch slabších týmů, který fakt můžeme říct, že by neměli překvapit, tak mluvíme o Latinské Americe, že jo, kde teda tradičně se toho moc neuhrává, takže to více může takhle vyho vyhovat vyhovovat 100 teams, ale ono i v rámci toho, jak ten formát funguje, tak by se to potom ty zápasy měli přehazovat, pokud se nepletu, takže potenciálně samozřejmě některé tyhle týmy stále můžeš narazit a minimálně takhle tu jednu jednodušší bez top trojku by si měl dostat, pokud by se náhodou uh, prohrál proti někomu z týmu. Což je poměrně zajímavý, protože ten první zápas v Mad Lions koji hrají proti Viking Esports, který je tým, o kterým my jako za tolik nevíme, že jo? Tam spíš spolíháš na tu znalost, nebo poliháš na to, co víš o tomhle regionu. Ale to, co my o tomhle regionu dlouhodobě tušíme, je, že to jsou Gigabyte Marines, nebo Gam Esports, že jo, v novodobí League of Legends, kteří jsou silným týmem, kteří můžou zahrozit. A ten Seed 2 úplně ne, takže já si myslím, že i proti Viking Esports by je MDK měl být poměrně velký favorit. Jo, jo, si myslím, že by to mělo být jasný, že jo. My si můžeme vzpomínat jenom vlastně na Katy na Bay, jako ty jména, co už jsme mohli jako takhle spatřit, to playnera, a Junglera nikoliv, takže to jsou pro nás takhle hráči noví, ale MDK minimálně k tomu druhému místu, že jo, z té skupiny mají takhle jasnou cestu. Nejspíš, by se měl utkat z PSG, kdyby Pain Gaming upsetl PSG, tak to by bylo, to by bylo něco, to by se Brazil hodně radovala, i když myslím, že budou jako solidním soupeřem, tak nemyslím si, že by PSG měli přehrát. Ale pak MDK, záží nějaký MDK přijdou, protože ty výky ve výkonech jsou docela značný a když mě se celkově, když jsem je chvíle má hodně hejtil, byl jsem na ně hodně naštvaný, tak mi se docela líbilo, co MDK předvedle v závěru LEC, takže myslím si, že ten souboj o to první místo může být hodně zajímavý v té, první skupině, nevím, jestli to je skupina A, nebo asi to i tak není pomenovaný, prostě v tom prvním bracketu a v tom spodním bracketu, no tak snad to bude zajímavější, než to vypadá, ale tam věřím, že Hunter Thieves to, to uhrajou a potenciálně můžeme třeba dostat, pokud PSG mě být fakt silní a pokud MDK uh, neuhrajou, tak bychom mohli dostat ten evropsko-americký Soboje, postup, to bylo, to bylo hodně výroce. Mm -hmm. To bylo skvělý příběhově. Když podíváme víc do detailu k jednotlivým týmům, tak PSG jsou dlouhodobě absolutně dominantním týmem svého regionu. Mezinárodně samozřejmě to bývá horší, ale uh, hráči jako Maple, hráč, který je teď asi se na třetím místě, taky celkově v účastech na světém šampionátu, nebo Junja, tak uh, jsou skvělí obávání, to stejný. Uh, tak uh, nadějná botlinka Betty Woody, nebo jedna z těch novějších jinak Aži taky, už poměrně veterán PSG, tak uh, absolutně dominovali PCS, neměli tam vůbec žádnou konkurenci, je to tým, který uh, obecně hodně hraje do té top side, hodně hraje pro Ažio, Junju a Maple a tak ten uh, třeba v rámci svých junglerů, svého půlu, tak uh, i v té metě, kdy nejsou úplně populární ty scaling, nebo uh, řekněme řekněme, džungleři, jungleri také hrává, takže je hodně agresivní jungler. Viking, tak tam to víme rozhodně nejméně, protože tam se to měnilo, navíc polovina Vietnamu nám prostě takhle lusknutím Thanosově rukavice zmizela po tom skandálu v polovině tohoto roku, to znamená, tam opravdu netušíme, tam se to hodně promíchalo, ale jak už jste tady zmiňovali, Katy, Shogun, známá jména, o kterých víme, Nananue, -nan Guria, Bie, nevíme vlastně nic prostě, protože se nám objevili. <laughs> jsem vázat? Ne, mě zarazilo, když jsi mluvil o, o botlane, jako novější, když je tam Betty, ale hmm. předpokládám myslel víc Woodyho, protože Betty tady je na scéně jako asi trilion let. Aha, Takže... tak, tak Betty ho v tom případě si nějak nepamatuju. Uh, odkud má Betty jeho historii? Kde pak, kde pak se nám Betty pojíval minule? Be Betty hrál, kámo, World's... Uuu, uh, to jsou Flash okay okay, ok, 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 ok. Přesně si nepamatuju tým našel z Flash Wolves, jo. Hmm. Tak za Flash Wolves, ale vím, že měl pokus a i v Číně, že někde hrál. Byl v RNG, no. Jo, v RNG. A v Anyone's Legend, si... tam si ho pamatuju já poprvé, to je 2021, pak mě vypadlo. Tak, tak prošel, si, prošel si dost týmama a hlavně tady fakt mega dlouho. Takže ta celkově se stává extrémně nejenom kvalitní, ale i, i jako zkušená, jako fakt mega zkušená. A kdybychom měli jít, že jo, po tom, co víme, tak známe MDK, můžeme znát 100 Thieves, budeme asi tušit PSG, možná Pain Gaming, a potom je samozřejmě otázka, co jak nám do toho může zamíchat. Ale co se týče těch prvních zápasů, tak si myslím, že asi není co řešit, že tam ti favorití jsou poměrně jasní. A i přesto, že Brazílie zase bude nebezpečná, zase určitě ukradne nějaký ty mapy, to si myslím, že je poměrně jasný. Tak uh, proti PSG by měla být takhle outsider a myslím si, že se dočkáme toho souboje Gam Esports Under a MDK a PSG v tom kole druhém. Mm -hmm. To si ještě dáme takhle společný predikce, jinak z těch týmů, které ještě takhle jsme nebo tak přesně moc to nevíme. Víme ale, že Movistar Rainbow 7 tak dominují svému regionu dlouhodobě, tam známe Samita, známe tam CEO, Lionce, Kajného tolik ne, ale Odího, tak to taky známe, to jsou hráči, které už jsme viděli Open gaming, tak uh, možná vyzera si ti, kteří sledují delší dobu Brazílii, tak budou tohle korejského junglera, hrajícího v tomto regionu pamatovat, jinak taky ne úplně nejznámější jména. Zajímavý jsou Softbank Hawks, protože se nám tedy vrací Evi na světový šampionát, jinak tři korejci v japonském týmu, je tam Evi Marble a pak Forest Desher. a Vista, Vista taky jméno, které jo. si můžete pamatovat. A Fukuoka Softbank Hawks jsou týmem, který narušil tu... Jednu z nejdelších nepřetržitých jíst na světové šampionáty uh, od týmu Detonation Focus me, kteří vlastně uh, na světový šampionát z Japonska vyráželi od roku 2018. Tentokrát už to není pravda, tentokrát tady máme tedy Fukuoka Soft Bang Hawks. Je to Evidiv. Je to, no, je to, je, je to evidiv, ale není to něco, co by bylo neočekávaného v rámci téhle sezóny, kdy Soft Bang Soft, he, soft jak se jmenuje, soft bang Hawks. Další banka, ne OK Savings, ale SoftBank, tak tak uh, byly lepší než uh, minimálně ke konci, z toho, co vím, než uh, Detonation Focus Me. Co si myslím, že je možná ještě zajímavější, je, že Japonsko že nemělo svůj vlastní kvalifikační turnaj. Oni měli ten spojený region z PCS? S PCS a s. Jak se jmenovalo? oceánie. A narušili hlavně to, že nejede druhý sít z Tajvanu, že jede jenom jeden tým a ten druhý tým, co se byl schopný kvalifikovat, je právě tady tenhle mix korejsko-japonských hráčů. A to si myslím, že je poměrně zajímavý. A takhle potenciálně i nebezpečný, protože pokud PSG jsou jeden z těch úplně nejkvalitnějších týmů, pro někoho možná favorit celé play-in fáze, tak potenciálně South Bank Hawks ne nemusí být úplně marní, že? Ho? nemusí být v tom polu dva možná ten slabý tým, možná i jeden z těch silnějších, tam možná nás eventuálně budou schopni překvapit. jo, mm -hmm. teď jsem zjistil, když se proklikám ty sestavy, tak jsem si dobrý efekt, takže za <coughs> naše oblíbené letající ústřice. Rekarsa a Yes, to jsem ty to na to navázat, Tome, našel to skvěle, <laughs> protože tam přesně za Flying Oyster, což je ten tým, který nám často jezdil, že jako ten druhý seed, tak je Karza a Sortard za prvé, za druhé, tak Fukulka Southern Hawks v tom qualification meči na světový šampionát porazil tým se zkratkou FAK, ale jakože psaná FAK. Jo? A, a, a jsou to Frank Esports, přátelé. Prostě nějaký František si založil e-sportový tým, možná papež František. A hmm. je to Vako a Kiving Botlane například v tomhle týmu hmm. ve Frank Esports. Taky známáme na Gemini v džungli. Na medu Jimmy N, což je, myslím, jestli se nepletu nějaký velký, že jo, K-popovej, ne ten Jimin, ne, nějaký K-popová hvězda, tak to, a, to asi bude ty jiný. Ty jsi to řekl, ne, já, jo, já to, jsi bude, odborník. to bude asi jiný, ne, já jsem takový sezónní odborník na K-pop. Tak to respektuju. Tak ty, je tam brácha fakera. Očividně nemám sezónu, je tam vrácha fakera? Pretender. No, a lol, a jo, no, tak OK, faker, pretender duo, taky, taky sick. Uh, takže fakt se nedostali na světem šampionát. Což je škoda, protože byste mohli právě používat tu přezdívku. Fakt, že jo, v češtině se to dá prostě číst FAK. No, byste mohli komentovat Frank, Frank Esports. No. no, takže ty nám vyráží tedy uh, na šampionát. No, a přátelé, my vás opět zveme jak už je to klasicky, já si to tady přepnu, abych se to tady hezky nastavil, na riftček typovačku opět pojedeme na Vrlc. Máte teďka docela velkou výhodu, ti, co koukáte na podcast, protože my tu typovačku budeme oznamovat až za jeden, dva dny. To znamená, dávám vám takhle, vám jako podcastíkovou výhodu, kdy můžete se účastnit dříve než ostatní. Rivček typovačka opět na rivček.cz, zase hrajeme o poháry, o ceny, o kódíky, o všechno, o co hrajeme obvykle. Jinak se vlastně omluvám, že ještě některé poháry nebo některé uh, některý ikonky nedorazily. Jak říkám, se teďka hrozně práce, čekáme, až skončí ta příšerná Q3, Q4 sezóna, ale už to bude, myslíme na vás, určitě se k vám dostanou, každopádně stejně tak se k vám dostanou odměny z Je to zadarmo, jenom s náma typujete, ukládáte typy, a nech ten nejlepší vyhraje. No a pojďme tedy my se natypovat ten začátek, plain fáze. Mad Lions proti Vikingu, tam asi nikdo nepochybujem, že jo? Tam jsme říkali, že Mad by museli takhle, nebo měli by na start potvrdit očekávání proti týmu z Vietnamu, který vznikl na základě toho, že tam polovina profesionálních hráčů zmizela. Jo, já souhlasím. Já si myslím, že Mad Lions nebudou moc silný tým v tom součtu, což je něco, k čemu se dostaneme eventuálně, ale Myslím si, že si dva z Větnamu by měli porazit. Mhm. Mm jo, já jsem, jsem s váma v tomhle. Tak rovnou pojďme na PSG Talon a Pain Gaming. První zajímavý střed, kdy tedy máme ten brazilský tým, který by měl hrát nebo brát ty mapy a ty hry. Budou se na PSG Talon ten tým, kterému se určitě nikdo nebo nic nevezme, budou tím silným týmem. Projedou PSG třeba tu play fázi bez prohry, protože je to dost možné a já bych se na ně v rámci tohle ohledu klidně bez problémů vsadil. Myslím si, že PSG by potom v tom prvním finále, v tom postupovém duelu měli porazit i Midlands. Oh, dobře skočila, ale jsem v tom s tebou. Souhlasím, myslím si, že PSG bude silnější než trojka z Evropy zvlášť kvůli tomu, že jsou to MDK a pokud opravdu ještě posílili z té jarní sezóny, tak by to měli být schopní. Já mm -hmm, ale... Nesledoval jsem jako PSG, ale pořád uh, mi přijdou víc s konzistentním týmem než uh, nebo z těch jejich posledních výsledků a s tím, že tam máme známá jména, tak uh, a jsou tam takhle ty mezinárodní zkušenosti, tak uh, já, to, já to musím dávat jim, protože ta konzistence, ten track record tam prostě je, ten zatím u MDK mě sledovat nemůžeme, no. Gummy Sports, tradičně zajímavý tým v sestavě Kiaja, Levy, Emo Easy Love a Elio, tým, který takhle historicky uh, tam postupuje, na, nebo historicky teď v téhle poslední době nám postupuje na mezinárodní turné proti Fukuoka South Bangkok. První takový duel, kde se možná nezhodneme. Jinak je to pro vás připomenutí, budu nám to vždycky připomínat. Vyplňte si ty typovačku, když to teďka děláme. Doufám, že už teďka tam jste a už to vyplňujete. Každý den vás budu spamovat. Tentokrát můžete hrát s váma, protože já jsem to vždycky dohrával, zatímco kluci prostě v tom svým komentátorském zhru na to zapomínali, je, takže budu spremovat. Ale já jsem, já jsem vyhrál snad, pr, ne, pr ne, ne, vyhrál, ale. Jo, já mám pohár, že jo, ještě tam. Ty máš pohár, ty jsi vyhrál první, co jsem, to jsem ještě dělal v Excelech to jsme ještě, jo, takhle, no, to bylo hodně takhle specifický, já ten jsem vyhrál a potom další dva nebo tři jsem ještě byl schopný se účastnit, ale prostě, já to si vždycky vzpomněl 10 minut po začátku, jenom, to by mě hrklo a, hm, tak nic, tak jsem prohrál ty Tak na to myslete. Uh, jdete, stejně jako já pro of Softbank Hawks, protože já jsem, já jsem prostě vlezl na Eviho train a chci ho vidět by vyhrávat. Já jsem uh... Stejně jako jsem ho nikdy nevyhrál v Evropě do teď, tak si myslím, že to bude pokračovat, tak já to proti. Hmm, já tam nechám, game. Ok, dobře, tak já teda zkusím tady urvat svoji malou výhodu. Naposledy, když jsem takhle urvával své malé výhody, tak jsem dával uh, Oceány na první místo uh, play skupiny se skore 5 0 takže, takže tak, takže pozor na moje typy, moc se, že, no... že jsou nějaký rumory ze Skrimu, znovu, co, jo, ne, co slyšel, vši, jsou... Japonsko všechny rozdrtí, nebo... No opět jsou šílený rumory ze Skrimu, že to strašně jde australským týmům, tak jsem mi tam hledal, uh. ale bohužel jsem žádný nenašel, no, takže tentokrát mám prostě smůlu. Nemám pro koho dávat najednou, když tam nejsou ti australáci, no. Um, Andre Thieves, Movistar, Rainbow Seven, asi jdeme do Ameriky, tady asi tady není úplně tolik, co řešit. Andre Thieves, tak... Uh... Hrají v sestavě, kterou asi nemusíme tolik připomínat, ale ještě je to tady, řekneme, Sniper, River, Quit Tomo a Ayla. Kdy Quit vletěl do evropského solo nějakým 46-0 s Yasuem, něčím takovým, takže Quit tento tady vibuje a cítí se dobře zatímco na straně Movistaru. Tak Movistar nikdy vlastně nic neuhrál, nikdy nebyl jakoliv výrazný, nikdy se jakoliv neukázal, není vlastně důvod jim moc věřit klukům. Jo, přesně tak v Latinské Americe tam nemáš na čem zakládat, tam nemáš důvod pro ně. Yep. Tady yep. nejsou potřeba žádný další slova. Tady prostě není potřeba nic dalšího hodit, takže přátelé, hrajte s náma typovačku opět na Rivček.cz a držím vám teda palce, ať se vám v té typovačce daří. No, My... já jenom přehodím maximálně, že držím palce Hunter Thieves, protože se mě hodně líbí ta sestava. A jako už je to hezký úspěch, že si uhráli to místečko na volts a takový sniper je třeba takhle jako stop plain pozice, že jo, malý na hrozně fun to watch tak doufám, že to, že to dotáhnou do té hlavní fáze. Já taky. A to stejně doufám, že tam dotáhnou Med Lions. Moc nemám žádný tým, který bych chtěl, aby to dotáhl do hlavní fáze z play jsou tam čtyři místa. Um, takže Med Lions, 100 teams by se mi líbily, bude ale těžké, aby to vyšlo, že jo, aby ty týmy se nepotkaly do vyřezováku a taky asi PSG by se mi tam nejvíc hodili a pak to jedno místečko bych teda možná přál Fukuoka a Pain Gaming, aby Brazílie měla takhle radost, aby dostala tady ten pozitivní boost. Máte takhle nějaký tým, který mu to třeba přejete, i když nemá úplně naději papírově? Asi ne. Hmm. Asi, ne, asi taky. v rámci těch jako zajímavých men, že, nebo ty týmy, co by se měl dostat daleko, tak doufám, že PSG jako nečouknou, nebo něco takového, že to by tomu moc neslušelo. Takže vy jste takzvaně indiferentní. Dobrá, pojďme na main fázi a main týmy, jenom pro rekapitulaci. Skory jako jednička vyráží Hanva, čínská jednička byly, byly evropská G2 Esports a americká FlyQuest. Za dvojky tak vyráží Genji a to p za Koreu a Čínu, za Evropu a Ameriku Fnatic a tým Liquid, za trojku čtyřku z Koreji d a T1 a trojku čtyřku z Číny LNG eSports a Weibo Gaming. No a vezme si postupně to, co se děje ve těch týmech zajímavého. V Hanva byli byli, ani v BLG se tolik zajímavého teď neděje. My budeme mít ještě jeden velký díl po play fázi, kde si probereme ty šance na Worlds a prvotní odhad na Swiss Stage. To znamená, to v tomhle dílu ještě nebudeme řešit. Jenom můžeme teda říct, že Hanva, skvělá forma, obrovská fazóna, Pínat konečně vyhrál po dlouhé době titul, Zeka vyhrál po prvé titul, Viper po dlouhé době vyhrál titul, Dorance se dostal na první místo v Koreji, i když byl nějakou dobu jako takový meme top laner, dělají tomu to strašně přeju. V Číně tak tam byli, byli měli dominantní rok, Bin, Wei, Night Elk a on vypadají prostě skvěle. G2 asi nemusím rozebírat, BB, Jajk, Caps, Hansa a Mickey, nic moc se tam neděje, akorát můžu zmínit, že dělal Hansema skvělou reklamu na parfém San Loran. Pokud jste ještě neviděli, tak koukněte na G2 eSports. Je to teda super spojení e-sportu a vlastně takové věci, jako je pánský parfém. To mě hodně pobavilo. Na no FlyQuest jen trošku rozvířili vody. Návrat Bipa do Evropy a in a solo queue a různý fany názory. Už jsme to tady rozebírali, že Bipo se hodně těší a na streamu říká hodně zajímavých věcí. Co jsem zaznamenal já, tak říká, že v každém týmu, co hrál, byl on vždycky tím nejhorším hráčem. Ale že na to vlastně není nic špatného, protože to, tě vlastně, to je jako hrozný privilegium. To tě pušuje, aby se zlepšoval a pušuje tě to, aby si dělal víc práce než ostatní, což mě baví. A brutálně zkritizoval v Evropě, že je tady pro hrozně moc mediokr, tedy ne nějak extra výrazných hráčů, kteří berou hrozně velký prachy a vlastně si je nezaslouží. Že Evropa je rekordním regionem v počtu, uh, kra uh, v počtu loupežníků výplat. Počtu s lodějou výplat, něco takového nám tady Bipo teďka říká na evropském serveru? No, on to řekl hodně. Budeme říkat všechno. Takhle ne, jako každou věc postupně, jo. No? Jako zajímavý, že tenhle názor přichází od někoho, kdo hraje v Americe, kde tímhle byly proslulí, loupežema kdy ty jo, největší loupej historie Sort Art, tak jako je pořád legendární takhle část historie, nebo Team Liquid, který měl nejdražší roster, a potom ani nepostoupili na Worlds a tady další věci. Ale asi jo, asi částečně, asi částečně, jako se to zakládá na pravdě, že jo. To asi jako, ne, není moc tajný, že se tady omývají jména, že se tady točí hráči a že spousta z nich už potom může jet aj právě na to, co uhráli více než na to, co uhrajou. Mm, jo, asi, asi něco pravdy na tom, na tom statementu určitě bude. No ne, tak ta hra je, takže pak, to... pak navažte vaším oblíbeným výrokem, že jo, pošlete dál. Jo, takhle. <laughs> mně se, mně se líbilo, jak tam přitolkoval humanoid. To... Já už nevím, jak přesně to bylo, ale on mluvil o tom, jak jediný, kdo se kdykoliv vyrovnal Capsovi, tak byl Nemesis. A že ho tak dobrý. Něco takového, ve zkratce. to byl můj oblíbený výrok. Ale upřímně, jako já jsem viděl nějaký vypoví streamy a je to hrozně funny, protože týpek, on, on, on to, jak, jak přiletěl do Evropy, tak moc toho nenaspal. On říkal, že spal 4 hodiny za 70 hodin, což teda je hodně málo a přišlo mě jako, že když byl velký, tak, tak by byl na drogách, ale to byl ten nedostatek spánku nejspíš mm -hmm. a já nevím, jak to máte vy, ale to je asi obvyklý nebo běžný, že když jste hodně ospalí, když už jste unavení, tak prostě vám ty slova utíkají a ten filtr tam není, takže hmm. jo. <laughs> já to jim... takhle chápu. Jo, a i normálně, tak on má ještě, že jo, vypadá DHD, takže on jako to tam sype prostě. Jo, jo Tak mluví, no. Jako normálně, když se jmenuje Stream, tak spíš se baví o těch hrách, co hraje, že jo? co měl udělat líp, jak to měl zahrát. No. Ale takhle si asi jo. se dostal k těmhle tématům a prostě se rozjel, že jo. Ono to vypadá tomu tak, že on hraje to solo queue, hrozně to se bíhá, a já, si, já jsem viděl ho, kdy hrál Juneho a prostě tam jenom umíral. Lítal tam ultimátky a stejně potom byl silný a nafíděný a do toho právě řešil věci, jak je někdo špatný nebo ne. To bylo docela funny, no. Je to zní, to zní to, hodně veselé. No. Já jsem ke mně se jako z éteru neviděl jsem jako žádný klip ještě konkrétně, ale dostal se mě to s tím, že jsem, že oni snad hráli Champions Q, to bylo? Mm -hmm. Nebo a že by popak asi dost ostře vysvětloval Jacky co mě dělat jinak, jinak a špatně. A Jacky pak dává na Twitter něco jako, jo, pokud jsem s, Bip, s Bipem v DMs a jako jsme v pohodě, je to dobrý, tak to byla taková výměna, která se ke mně dostala. Jo, a minimálně musím říct, že by to dělá zajímavý. A vždycky je to, jo, by takhle nebojí se jako být úplně ultra upřímnej kolikrát. Někdy to je funny, někdy to je možná trochu moc. Já sám ani nevím, co je to myslet, musel bych si pustit samozřejmě ty klipy, abych si to dal do pořádku, protože já vypám docela rád, ale vždycky pak přijde nějaký moment, kdy prostě dropne něco, co na co se koukám a říkám si, Teo, to už je možná jako trochu moc, nebo to není úplně OK. Ale jo, minimálně jako víme, že druhý vypo jako nikdy existovat nebude, takže Rozhodně hmm. zajímavá osobnost takhle nasledování by tomu ten Spice rozhodně vždycky jako přidává. Hmm. No je to stoprocentně ta situace, že správná message, ale špatně podáno, protože teda myslím si, že je to bral v pohodě, ale některé ty momenty, kdy by pořád opakuje tu stejnou myšlenku, i když už je všem víc než jasný, že a uh, to, co mluví, se zakládá napravdě, nebo je správný, ale nemusíš to prostě furt opakovat, nemusíš používat ty slova, ale tak, jak říkám, čtyři hodiny spánku za tři dny jsou čtyři hodiny spánku za tři dny. Mm. Mm. Jo, to, jsem se mi si muselo hodně, hodně, hodně takhle projevit. No a co, Jackie, to má nasledovaný, že jo, nejvíc tom, co jsme se tak bavili předtím, protože... Nemám právě. Nemáš? Já jsem viděl jenom ty tweety, jo. ale neviděl jsem ty klipy. Ok, ty jsi to viděl, Fildo? Ty, ty klipy zkoušování. to viděl, Jacky právě? Právě. Jo. Já jsem viděl ten, ten klip, jak tam flankoval ve špatným anglu a <laughs> podle vypa všechno, všechno špatně. Proč tady zautil, proč si nevzal blásku, proč jdeš z tohohle anglu? Jako měl point, no, ale jakože na druhou stranu jako asi na nic netrénuje teďka reálně. Prostě čilo, on, či, může mít, <laughs> on může mít na parku, jestli zahraje perfektně flank, nebo ne jako reálně v tenhle moment. Asi jako by poměl pravdu, ale <laughs> je to funny, protože tam vypo něco říká a říká jenom. Chápeš, co chci říct? Ne, Souhlasíš se mnou, že jsi mohl udělat tohle. Jo. <laughs> <laughs> prostě jo. jenom souhlasí s tím, co by řekne. Možná s tím ani nesouhlasil, ale aby mu dal pokoj, tak to jo. jenom odchýbal. Jo, dědo, jasně, v pohodě, prostě, ne, jo, já to chápu, tak je to ale zase pořád velká osobnost Louka, že jo, myslím, že se z toho třeba něco naučil. Zajímavý takhle setkání se, na, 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 přidalo mu to hodně followerů na Twitteru, například, to se taky hodí, takže, no, takový funny interakce si myslím tam teďka s Bipem probíhají, takže s Bipem je zábava. A se něco děje. Aspoň se něco děje, u o streamy. Jdeme dál do dalších týmů. V Genji, v dvojce se nic moc neděje, uvidíme, jak spolknou tedy to zklamání s nevítězství z NeGolden Road. Možná je to ale dobře. Já bych řekl, že ale to probereme příště, tak naznaču myšlenku, kterou tady budu hodně obhajovat, že pro Genji je vlastně možná ten pád z Golden Road před co nejlepší, co se mohlo stát pro šanci na světový šampionát. Topi Sports taky nic extra zajímavého v současné chvíli. Fenedik, tedy jsou momentálně v tom tréninku, doufejme, že se nějak vytáhnou, že to na bude vypadat fajn. To stejný tým Liquid, tam uh, se docela těším, jak budou vypadat. Diplasky a taky nic extra. t velká věc! Na světový šampionát se vrací Rekles. Rekles vyráží jakožto náhradník T1. Gesto, cool move, tak, tah, odměna Reklesovi a výlet do Evropy. Co to vlastně je? Za mě je to všechno dohromady, tady tohle. Jenom ne herní úplně pomoc, nemyslím si, že by kdykoliv dostala prostor hrát, ale víme, jak to probíhá, pokud by teoreticky tam byla... No, nebo takhle, máme podle mě zatracenou smůlu, protože já si nedokážu ve svisu představit scénář, kde už by bylo jako jedno, nebo kdyby bylo jedno, že rekle hraje místo Kerry. To znamená, že by si myslím, že nedostane hru. Kdyby jsme měli tedy ten starý formát. A Tývan by byly třeba 4-0, 5-0 ve skupině, tak by se Rekles podle mě jednu hru zahrál, aby si potom vyzvedl skin za World. Takhle se bojím, že vlastně tam není kam ho dát, nebo kdy ho tam dát, že jo? No, bylo by to, bylo by to zajímavé, kdyby se potenciálně potom vyhrál ten svěťák a eventuálně takhle jako načítoval ten skin, že jo? Reklesovi řeknu načítoval, protože rekles na tom asi zásluhu reálně moc mít nebude. Mm -hmm. Nebo nemyslím si, že tam jako kdykoliv je angle, kdyby to byla ta správná varianta. Ale otázka, otázka jako že v rámci toho, co to má být tak je jako, jaká by byla jiná odpověď? Kdo jiný by měl být ten náhradník t Protože mm. botlinka byla nejkvalitnější, z Steven Academy, potom by byl Pouby. Jungle mid nepřipadá v úvahu. Takže... Uh... Jungle top? Řekl jsem jungle mid? Yes. Jo, tak tak by to bylo, no. Protože nedává takže právě jako... Pouby smysl v rámci toho, že Faker tak třeba trpí na ruku vlastně a na tyhle zdravotní problémy nakonec. Nebyl mm -hmm. by Pouby ten nejsmyslplnější sub? Jo, jo, jo. Je, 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 je možný, že by to byl pohuby, no. Kdybys chtěl mm -hmm. mít někoho za fakera, že jo, historicky... Už jel, by the way, na MSI pohuby, takže... Byl, přesně tak, že jo. Taky jediný asi relevantní sub v historii subů byl Izihun, který taky hrál v yes. historii několik zápasů. Takže to je dost možná takhle další věc, která se dá zvážit. Takže asi jo, řekl nebyla ta ideální volba, ale ono to asi třeba z 95% bude jedno. Jo, je, je, zajímavý, že já bych čekal, že Rekless půjde domů, já jsem to jako rodinu má, mám pořád jako ve Švédsku a že by trávil čas s něma, ale když je sub tak jako nemůže si úplně ve Švédsku nebo něco takového. Takže proto mě to jako zaskakuje v tom hodobu, protože přece musí být s nima v tu chvíli, že jo. A asi s má rád trávit čas, myslím, že byl docela vokální, že prostě jsou jako takhle ty, že ty Ivan se o starají dobře a že i jak, jako jeho spoluhráči nebo je takhle ti hráči z toho main rosteru, že jsou prostě fakt cool, tak uh, viděl jsem na Twitteru, že vlastně jim bude dělat možná i takový jako průvodce ve výsledku, že jo, tím Berlínem, že tam prostě s nima bude felit a bude je prostě bude moc se o ně jako takhle extra postarat, to mm -hmm. bude možná spíš jeho role. A to vlastně než by reálně hrál, I guess? To vlastně je vlastně důležité. To se smysl. Já se divím, že to Reklas jako upřednostnil předtím, než uh, že by prostě měl jako off-season a byl si jako s rodinou a tak, takhle vlastně musí být pořád jako v té, v té emergenci, že jo, být ready to jít uh, klikat, kdyby náhodou, protože je to pořád jeho teď uh, pozice, že jo? Tak já si myslím, že asi nedostal na výběr, že jo, tome, že? Myslím, že je pod smlouvou, že prostě. Byl oznámený jako ten nejlepší volba. Vlastně, okay. Když se bavíme to, o tom. Je, to je zajímavé docela. No, bavíme se ale o tom, že to je vlastně docela důležitá role, že jo, takhle je být s někým, kdo to v té Evropě zná, máš tam a teda lepší aklimatizaci. Navíc Faker je historicky i v Koreji, v Ázii obecně jako velmi respektovaný hráč, jo. Hráč, který byl schopen prohánět nejlepší marksmeny světa, byl ve finále světového šampionátu. Myslím Rekles, si, že pořád. Ten... Říct. Řekl jsem to špatně? Jo, řekl Jo, promiň, samozřejmě Rekles. <laughs> uh, takže určitě. Tady ta rola vlastně dává smysl, takže to je docela dobrý point, ta Taká role průvodce. Role průvodce. No, role průvodce. no ro role průvodce a role prostě někoho, kdo v tom týmu uh, drží dobrou atmosféru určitě má co říct. No ale po, po, počkej, jako role průvodce si mohl vzít i jako průvodce, ne jako náhradník. To je, ale zase dobrý point. Akorát je teda pravda, že takhle máš tu auru. A máš takový to jako že wow, jsi, má šanci vyhrát Worlds. <laughs> ne, si mě největšího prostě absolutně jako sucking uh, fanboye reklese a sucking fanboye T1, jaký teď zažívám pocit vnitřní jako. No otázka, jaký budeš zažívat pocity po se hlavně. Já si myslím, že T1 opět jdou na výhru světového šampionátu, jako minimálně na finále, jako tohle zase bude, ne, jo to, to ještě není příští díl, ok ne, já se mluvám já jsem přesločil díly. Tohle, tohle, nahrál 10 let zpátky, mm. to pouštíš jenom z replay byl strašně autoplay. když řekneš něco takového, tak to ve mě triggeruje to tlačítko, který opakuje, no, že ty vyhrál si ten šampionát. Že To se to spustilo prostě samo. Tak se omlouvám, že je to ještě není před tím dalším dílem. No. O tomhle se dneska ještě bavit nebudeme. Každopádně napište do komentářů, co si o to myslíte. Já si myslím, že to je hodně cool, že je to něco, z čeho minimálně fanoušci budou mít teda velkou radost. Něco dalšího k Reklesovi, k Rekimu, teda na světém šampionátu nebo si počkáme, jak to s ním dopadne. Napadla mě je totiž jeden nejinej scénář, kdy ho dá do hry, a to je za stavu 2-0 ve Swissu v první hře té první BO trojky postupové. Tam jako ho podle mě hodit na supporta, aby si zkusil dojít prostě no šale, Ale šurli tohle nesmysl, Surely ty nevymýšlí, jaký je tam angle na to najít Reklesovi Wordsky. To mě nedá moc smysl, protože až to bo kap... a spíš to by dávalo smysl, kdyby dostal dobrý los do startu, ne? jako free soupeře třeba v první BO1, se v té bo logicky když budeš mít někoho, kdo bude těžký na uhrání a půjdeš má do tří map, fuk, okay, okay. Takže Nemusíš když dostat, už ale... bys hledal angle, Nemusíš tak bych hledal, můžu, hledal můžu, jiný můžu, angle můžu, teda. Ale ten angle tam není na začátku, že jo, ty seš uh, hovno sít, tak no i když můžeš vylosovat na ty guess. Jo, jestli to bude podle seedu, tak můžeš dostat Fnatic nebo Liquid. A jako no. na oba dva týmy by měli stačit, uh, možná bez carry, bez reklese na najednou, že jo, takže... A... Uh, ty jsi. Jo, tam by to mělo být v pohodě, si myslím. Tak budeš mít víc Když se potkají nějaký dva, šitři v prvním kole, tak... Hmm. Ale nemyslím si, že... Ale to by museli být t vanši šitři. Jo, takhle, rozumím, že by se potkali dva šit, no ale, jo, jo, chápu, chápu, že vy, že vy. Ne, takhle, nebo může to být i ten tvůj, že jo, ale no. No nevím, no, ale vem si, kdyby jako T1 hráli proti Fnatic, s, s, Reklesem sestavě. Imagine, imagine, to je nejlepší věc, co by se kdy stala v League of Legends historii, proč bys pro to nešel, jako? Ne, no, jako, jako aura, jako příběh, <laughs> kdyby t chtěli, tak jo, ale taky by bylo fajn, kdyby to udělali, potom nepostoupili za Stavisu a... <laughs> ale to se díka, nestane, protože t vyhrávají vyhrává se to šampion, já se musím resetnout, já se umlouvám. Já ty mám vzadu tlačítko, když se takhle poplácám, tak se to zase přepne. do příštího dílu, každopádně už se tlačítko nebudu používat. Uh, pojďme na další, asi nejpikantnější věc v rámci celých world zatím, a to jsou LNG. Protože v LNG už dokonce svítí i jako oficiálně, včera to tak ještě nebylo, ale teď už to bylo oznámeno oficiálně. Uh, LNG. Tak tedy na světový šampionát pojedou bez skauta, ale pojedou s Jagaem, který jo. teda, jak spoustu lidí vtipně říká, vyřadil už v plain čínské fázi rulera a teď si teda jede pro světový šampionát, protože Jagao tak ten neměl z JDG letos vůbec dobrou sezónu. Je kritizovaný fanoušky i expertiza toho, který vlastně JDG stál, ten postup na světový šampionát. Marksman meta mu brutálně nesedla, v těch hrách často vypadala ztraceně až úplně nepoužitelně, teď se meta svičuje a jako je pořád velký hráč. Takže jako reálně v LNG může být pohodně náhrada, ale Scout ten tu formu samozřejmě měl výrazně lepší. 100% Scout je velká ztráta scout bude chybět. A jako, jak já meta, takže to je první věc, že jo, stoprocentně ho nemůžeme odsuzovat za to, že by za to nějak takhle mohlo, za ten neúspěch Dongu, Ale obecně a typologicky jako není typ hráče, který LNG potřebují. Obecně to není něco, co by LNG mělo vytrhnout, LNG by měli být slabší, oni potřebují carry hráče, oni potřebují scout, oni potřebují Knighta. Oni, že ho uvažovalo se, nebo spíš uvažovalo, spekulovalo se, že by ruky mohl být ten, co by jel. Hráče tohohle typu. Jak i přesto, že by ta metamotika měla svěd mnohem víc, než mu se dělá, když se hrál Korky, když se hrála Tristana, tak se obávám, že nebude úplně ten hráč, který ho tady LNG do té sestavy potřebují a myslím si, že to takhle LNG částečně diskvalifikuje z nějakých těch větších ambicí, co by jinak mohli mít. Mm -hmm. Jo, jo, je to tak. Hodně unikátní záležitost jinak, že jo, nevím, jestli jsme... Rozveď to, no? story... to, rozvědět? to by mě taky, jako tome, jestli to dokážeš správně popsat, co se vlastně stalo, proč scout nemůže jet tak mě by to zajímalo, já jsem to 100% nepochopil. Uf, no já vím, že tam byly nějaký, ty, no my jsme to říkali minulé, byly nějaký soudy, ne? ne já se to klidně vrhnu, no, uh, jestli se na to asi nevěříte. Je to, je to proces, který se táhne od roku 2022, kdy Scout přestoupil z EDG do LNG, kdy už tam byly nějaký i uh, formal, uh, byly tam prostě už nějaký my tomu říkáme verbali, že jo? Byly tam nějaký uh, tedy sliby, že Scout zůstane v EDG, anebo že půjde potom za určitou částku peněz spíše do Koreje, a se měl přesouvat. Byla tam zájem třeba Hanvy a dalších týmů. Mm -hmm. Scout ale místo toho se podle EDG, podle Edward Gaming, kde ještě připomínám, Scout je hráč, který je prakticky franchise hráčem, že jo, EDG v minulosti, obrovský jméno, které se sestavě, organizaci vyhrál světový šampionát v EDG a byl vlastně ten hráč, na kterým to dlouho celý stálo, tak Scout se podle EDG domlouval ještě během toho, co byl pod smlouvou s LNG, což je samozřejmě podle smlouvy zakázané. Podle EDG tak vyjednával s LNG ještě, podle, ještě pod jeho smlouvou, kdy ještě pořád byl hráčem EDG. EDG tedy nastartovali soudní proces, žalují Scouta za porušení tohoto pravidla, chtějí po něm zaprvé finanční tedy finanční vyrovnání za nějakou ušlou ztrátu, kterou by jinak získali nějakým přestupu, co by řídili oni a tak dále. A hlavně chtějí, aby ten kontrakt v LNG byl terminován, ale už se to samozřejmě soudně táhne dva roky a Scout se dal vesele hraje v LNG. No a problém je, že teď se LNG se Scoutem vlastně po druhé dostali na světový šampionát v řadě, Minulý rok, tak se to tedy neřešilo, ta jeho situace. Především teda z toho důvodu, že ten šampionát, nebo nevím, jako z jakého extra důvodu to bylo, ale prostě ten šampionát nebyl asi podle IDG uh, tak daleko, nebo něco takového, takže se nebáli, že by jim Scout prostě utekl. Jestli se nepletu, teď se umlám, že mi to vypadalo. Ale minulý rok byli v Koreji, right? Právě. Uh, já jsem trouba, nebo v Americe? Ne, v Koreji byli minulý rok, jo. Jo, jo, jo. Ano, právě proto se to neřešilo. Já jsem si to jenom potřeboval uvěřit. Proto se to neřešilo, protože scout jako by jel domů, že jo? <laughs> Víceméně. Takže se hmm. nepáli, že jim někde zmizí. Ale tady EDG využili toho práva na to uh, zakázat scoutovi vycestovat z Číny ze země, protože s ním momentálně probíhá ten soud. A on ten soud, uh, nebo LNG prostě to nechtějí riskovat, nechtějí další tahanice, nechtějí třeba i orozit scouta. A proto vyměnili scouta za Jaga. Ale pokud Důležitá věc: pokud Scout bude moct během světového šampionátu vycestovat, pokud ten claim, který teď dělají IDG, že nechtějí, aby Scout vycestoval, bude smlouvem zamítnutý, uh, soudem, pardon, tak v tu chvíli je Scout povinný odjet do Evropy a vyměnit jaká v sestavě. To znamená, že pořád ještě reálně v prvním týdnu, pokud se to stihne, což šance jsem slyšel, že jsou minimální, ale může se to stát, tak Scout prostě může ještě vyrazit za Jagá, akorát by teda musela rašovat. No. Hmm. Máme no. nějaký čas, kdy to musí stihnout, že jo? Jo, je, ta, ano, je tam, je, tam prostě nějaký čas, kdy to musí stihnout. Šance, že se to stihne, spíš neexistuje. Navíc i DG se pravděpodobně i pak podle, jako za, za, tom, za tím rozhodnutí zase můžou odvolat, že jo? Zase to můžou prostě navrhnout znovu. Ale šance tam ještě je. Tak, to bylo hmm. vyčerpávající, doufám, že to dávalo smysl. Jo, na mě, jako právě, já jsem si že to smysl dávalo a vyskočilo na mě teďka tweet, který chytá jako takhle nějakou traction, ale nevím, jestli je to jako Jenom někdo random se snaží šířit dezinformace. Jasuo 2451 s nějakým, s Jasuem, s Project Jasuem na profilové ikonce a s nějakým čínským, nebo to ani nevím, jestli to čínský znaky, ale s nějakýma znakama prostě v Niku, píše rumor. Výzký zdroje v Číně reportují, že Scout a jeho tým uh, začínají smlouvat to množství peněz z EDG, kteří, který jim jako, který EDG dalo v tom civil lawsuit a mhm. že momentálně Scout uh, prostě dal nějaký vklad, nebo prostě nějakou částku, prezentoval EDG, aby právě zrušili ten jeho travel ban a že teďka čeká na schválení. A že prý minulou noc, tak uh, OPGG update lineup se Scoutem, to nevím, jestli dá smysl, ale že Scout začal trénovat znovu v korejském solo a že ty rumors jsou, že Ruler, který sdílí stejnou management company, tak takhle pomohl scoutovi pokrýt velké množství peněz pro IDG, aby prostě vyřešili ten travel ban problém a pomohl takhle ruler scoutovi se účastnit Worlds. Jo, okay. To zní jako, <laughs> zní zajímavě, jestli je to real, nevím, jako, jestli bys to takhle někdo vymýšlel, ale možná to bude ještě tyjo, zajímavější, no. Tak třeba, třeba se zadaří a snad jo, protože byla by to škoda, že jo. A takhle prostě mít oslabený jeden tým z Číny a prostě i pro je spoluhráče, že jo, celkově je to prostě šity situace, tak snad se to nějak vyřeší. To zní hodně zajímavě, samozřejmě to mimo vyrovnání by vyřešilo tyhle problémy, takže tam záleží, jak by i když chtěli dělat problémy oni sami. Myslím, že oni o, jako očivně ty problémy dělat chtějí, ale zase na druhou stranu, pokud jsou v právu, tak by toto to vyrovnání teda mohlo vyřešit, no, takže OK, hodně zajímavý, díky tomu za doplnění, uvidíme. Každopádně v LNG se teď dějí věci a skauta rozhodně potřebují. Se skautem by byli zase mega zajímavým týmem. Vzpomeňme na minulý vrot tam vypadali skvěle. Tam LNG byli týmem, který jsme uvažovali chvíli, že třeba by mohli udělat ten run až za titulem. Já už jsem jim to chvilku i přisuzoval, jako to jedno z nejších favoritů, pak se ale vybourali ve čtvrtfinále. Takže uvidíme, jak to teda bude vypadat. No. A Weibo, čtyřka z Číny, o které se říká, že to možná je nejsilnější čínská čtyřka v dějinách, protože v sestavě Breed, Tarzan, Žáhu, Light a Crisp tak vypadají skvěle, navíc by neměli vůbec špatnou sezónu, poměrně konzistentní. A, ale víte, jak to je, teďka jako nějaká Seranda nebo nějaký bias, budeme to opakovat i v dalším dílu, ale je vlastně úplně jedno, jestli jsi z Koreji jednička nebo čtyřka, z Číny jednička nebo čtyřka, všech osm týmů v roce vyhrát může. Prostě to tak je, už to tak v historicky vždycky bylo, takže to potom budeme rozebírat dál. Tak jo, tohle je zatím drama nebo něco, co se děje kolem těch týmů, Uh, co jsou tome Ty se snažíš chytat, máš teďka nějakou přestávku nebo se snažíš chytat hmm, hráče? No, teď nehrajou, takže. Jo, dává uh, si ještě, Tak uh, možná se k tomu dostanu. OK, tak když se k nás budeš reportovat v příštím díle, jak uh, dopadá tvoje snipení věhlasných soupeřů. Tak pojďme se podívat na domácí scénu, ještě na Winter, kde se podíváme, jaké týmy se už kvalifikovaly, jak to vypadá na domácí scéně. Jo, tam se musím zase. Dostat takhle krkolo mě. Takže takhle si dám hit point Winter. Na domácí scéně, tak bohužel to, o čem jsem mluvil v minulém díle, se vyplnilo. K snapy s napisvilí se nekvalifikovali dál. Skončili tedy v té open, nebo řekněme v té playin, ale pokud je to teda kvalda, tak prostě v té rozšířené kvaldě. Tam se jim nepodařilo porazit Akademku Delta Syndicate. Bylo to teda 1-2, bylo to hodně těsný, ve všech třech hrách vedli, ale nedrželo se jim to dohrávat do úspěšného konce. Můžeme takhle vlastně jenom pogratulovat poměrně slušným výkonům a k tomu oživení. to teda mi to jede hodně pomalu, ta Leadpedia, tak už to máme. Takže tam postoupila Meliora, Inside Games tak postoupili taky do Swiss Stage, Exile Academy taky postoupili, to znamená Exile, tak má Exile, Exile Academku ve Swiss Stage. A pak uh, uvidíme, jakým způsobem se ještě prosadí SUBA Akademka nebo Delta Syndicate Akademy, tyhle zápasy se hrají dneska. SUBA a nebo Black Trains a ještě Diversion Academy hrají s OGC Akademy. S tím, že Diversion se teda vybourali uh, v téhle kvalifikační fázi, jakožto druhý tým, ale můžou tam mít Akademku. Uh, vy máte něco k Winteru, kluci? Je to klidně takhle krátký? Já nevím, jak, jak, jak jste to sledoval, já jsem sledoval ten zápas. Uh, napěl s frýzem, ale jinak se to sledovat, no nedalo, že kde, takže toho moc nemáme k tomu. Hmm. Hmm. Moc, já, já jsem neviděl nic, jenom jsem viděl, že jsem se spletl v rádu by predikcích, což uh, jestli jsem mohl něco predikovat výrazně líp než svoje predikce, tak to, že budou špatný moje predikce, takže vlastně nic neočekávaný. <laughs> jo, já taky jsem psal nějaký svoje predikce, nevím ani jak dopadly, radši jsem se na to nedíval. A půlku těch hráčů neznám, takže asi nemám nemám moc se tady říct. Tak v tom případě se přesouváme tedy uh, s informací, že uh, další pokračování, tak svistej, se vystejí, se tady rozběhne příští týden, nebo kde kdy se to hraje? Hmm. Hmm. Protože není kde to já, zjistit. Já, takže... já jsem včera přes... krásil IPL, -ko, ptal jsem se na to a, a ani nebyla odpověď, tak, nebo jako. Ani si nemyslím. Brzo bude odpověď. Tak, ne.. je odpověď. Jo. Jako Stardate je 39. tak třeba se zadaří. Každopádně jo. my máme, to je super, protože my a ostatní týmy, jakož my jako SUB a ostatní týmy máme na bootcampy a nemáme pár, kdy to startuje. Takže... Jo, v kandaře 30. jo, tak... Jo. Výbil si. Tak to si budeme držet, no. Takže já bych zase, zase bych mohl mít uh, hitpointový rent, ale teď to vynechám. Nechám se třeba zase na příště. To je každý druhý díl. Uh, jdeme na vaše komentáře, jdeme se podívat uh, tedy na to, co uh, jste nám napsali po minulém díle, budeme samozřejmě rádi za vaše uh, komentáře i v tomto, všechny se čteme, většinou to s mi odpovědět. Za prvé teda, mi smát za moje hledání skinů na loldu, uh, jinak, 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 opravdu jako uděláme ten dneska speciál, bude znovu. dneska bude znovu, ale uděláme speciál uh, mého hledání mě hledání teda skinu. Uh, pa jak Rutílek napsal podle toho, kolik pro Makarzi dělá pro Vitality, tak by se hodně divil, kdyby hrál příští rok někde jinde. Proto si myslím, že chtí postavit tým okolo něj, kdy má s naknakem fajn vztah, vidí v něm něco, co mi ne. Doufám, že Vitality poskladají na příští rok talenty a nějakého jednoho zkušeného hráče okolo Karziho, kteří budou banda kámošů, což je něco, o čem vlastně Karzi mluvil. Dává to smysl v tomhle ohledu, protože Karzy tak už měl vlastně z jednou slíbeno, že se kolem něj postaví tým, pak to tolik nedopadlo, A teď si myslím, že to je reálně A dobrý point s tím promem, protože Karzy opravdu tak je teď opravdu hodně vidět na sockách Vitality, myslím, že kolem něj to budou dál teda mlátit. Asi v Náknakovi tak vidí teda ten velký potenciál. Jirka Lengský tak napsal, že ho překvapil začátek v rámci toho rentu, ale že se mnou ve své podstatě souhlasí a potvrzuje dlouhodobější pocit, že Lolko nám stagnuje, nikam se nehýbe, Prakčems pro něj byly impuls, že tyto eventy budou i tu, ale bohužel. Každopádně nedá se přelenout, že Lolko je v udržovacím ne rozvěcím módu škoda. Je potřeba říct tak jednu věc, Prague ačkoliv to teda Ondra Báča občas zmiňoval na svých sockách nebo někde ve svým tolku, tak s Prague Champs neměl Hitpoint absolutně nic společného. Chci, aby se to jako vědělo, protože mám pocit, že toho hodně lidí neví. Prague Chems tak dělala SUB agentura Good Game a připojená agentury s Mastercard a Komerční bankou. Hitpoint si pouze nechal zaplatit velmi štědrou částku za Tournament Realm a za vlastně něco, co ani jako uh, úplně nevlastní k tomu prodej, takže bych chtěl tady říct, že je důležitý vědět, že Hitpoint nemělo vůbec nic společného s prákčem. Nějaký promo tam možná dělal na sockách, ale v rámci té organizace nebo čehokoliv, tak, uh, tak určitě ne. Davka je dropuje dobrý by v poslední díli. Tak, uh, <laughs> tak jako uh, vadíme, vadí mi. Mně totiž minule hodně vadilo, když uh, Ondra nebo někdo dával někam uh, na... Uh, na sociální sítě nebo kde, že v rámci Práčem jsme před dvěma lety vyprodali, na, napsal, jsme vyprodali prostě auto univerzum. Uh, ne <laughs> jakoby uh, Prákčems, tak je. je uh, v, v, v rámci práce a podílu všech možných agentur, tak Hitpoint je teda hodně hodně nízko. Uh, určitě se na tom podílel, ale uh, organizačně tak tam byly teda úplně jiné. Tak jenom bych chtěl říct, aby si to lidi nepletli. Je škoda, když si to lidi pletou. Vás hlází v takhle. Vás? Vás vůbec? Vy jste převedli skvělý výkon jako komentátoři, vás teda vůbec hlází v vlak. jako... Jakože... No jo. Do, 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 doslova, doslova prostě mě to jenom... Je, je, je důležitý jako si tady jako nalít prostě čistýho vína a říkat pravdu, když to za mě nikdo jiný neudělá. Jakýkoliv promo Hitpointu mimo vček neexistuje několik let, ať už se na Oplay nebo main fázi. Uh, nezlepší se to nikdy, pokud báče nenebere lidi, co se o ty socky nebudou starat. No, ale to zase jako, tam to má Ondra těžký, no, to prostě chce člověka, co by na to byl na full time, tam chápu, že když tam ty peníze na to tolik nejsou, takže to je to jako těžký, ale ta, ta snaha tam moc bohužel není, no. Uh, a pak jsou tam komentáře, které teda nebudu uh, zmiňovat uh, v rámci toho, že ne, že by byly urážlivé, ale uh, byly trošku víc explicitnější. K snapy by měl koupit Hitpoint. To by bylo zajímavé. Líbí se mi odpověď Martina Mikulíka, který říká, že k snapy by měl spíš obnovit Fraternitas. Uh, nebo oboje ideálně, že jo? By bylo fajn. A uh, jestli se po tomhle díle něco změní, myslím, že se, se nic nezmění, tak uh, on není důvod, jakoby, aby vlastně i Ondra nebo kdokoliv z Hitpointu, že ho reagovali na Rivček, nebo to poslouchali, nebo cokoliv pak dělali. Uh, myslím si, že my takhle jako nic nezměníme, že to, co tady řeknu vlastně nic nezmění. Já se o to jako snažím v různých věcech, ale těžko uh, se něco změní a já to ani vlastně jako nechci, nebo nevyžaduju to po nich. Já prosím adresu, co mě jakožto člověka pracujícího pro jeden tým, co to hraje a co dřív pracoval tam a teď se snaží tom českým ruku něco dělat, tak adresu to, co mi vadí. Uh, oni nemají absolutně žádnou povinnost jako na tohle reagovat. Uh, Dopa napsal, že je to simple, že Hitpoint dělá to, co musí, ani o kousek navíc. Uh, kolik práce by zabralo mít třeba rozhovory po druhé lize. Tam zase můžu bránit Hitpoint, protože, nebo ve druhé lize s a trenérama. Je v první, je to good as fact, tak proč ne ve druhé. Tam zase je potřeba zmínit to, že hráči ve druhé lize uh, Často nemají úplně kvalitní vybavení na to rozhovory, to připojování by byla pain, často to nemají ani hráči v první, tam spíše je problém. Nedokážu si představit, jak by to tam fungovalo. Je v rámci té produkce ta není úplně nějak vysokonákladová. No. By byla ta by byla potenciálně narušená a myslím si, že, se, že, za to nestojí obecně. To nehledně na to, že mě obereš o pět minut, když můžu jít na záchod. Zvlášť pokud mě dáte někoho ze zahraničí a nemůžu to hodit tomovi, ne tomovi, Honzovi. Ten rozhovor. A jestli padne streak čtyř týmu, co by tam pošlou importa, tak já reálně prostě to pouštím do trének, jenom tu moč, takže proto ani takhle <laughs> rozhovory nejsou a je to trošku, ta celkově ta druhá liga na takové odlehčenější úrovni a myslím si, že to tomu, tomu, co to je, tak to je docela sedí. Má to prostě flow a probíhá to, pokud má člověk zájem o druhou ligu, tak se může podívat a není to samozřejmě high value produkce, ale tak je to druhá liga. Jo, uh, určitě tak uh, mi to tak nějak se nevadí. myslím si, že to má mít uh, klidně i tady tu lečenější flow. Navíc můžeme být rádi, jestli, aby, já, já budu fair, jestli něco, co zase se pointu tady dá uh, přičíst k dobru, uh, tak uh, je třeba druhá liga, ta mě nikdy nějak extra neurážela, jasně není tam nějaký velký effort, ale vlastně oproti tomu, jak jsou druhé ligy, nebo třeba nejsou v jiných státech a tak, tak uh, ta druhá liga tak uh, je poměrně fajn. Myslím si, že aspoň v rámci toho podhubí se něco takového drží a té snahy tam tam trošku jde a nějaká snaha navíc by tam byla jako problematická. Tady tomu ohledu. Takže, takže to je jako, to je zase na druhou stranu OK. Tam mě to nikde nevadilo. Ale vlastně chápu ten point, kdyby, určitě by to šlo udělat. Určitě by šly mít rozhovory i ve druhé lize, ale vlastně uh, v rámci nějakého ratio, effort, uh, náročnost, kvalita těch věcí, tak by to byl problém. Tak jo, tak moc krát díky za diskuzi od vás v tomhle. Uh, obecně samozřejmě jsem rád, že je sdílíme nějaký stejný uh, názor, ale uh, zase na druhou stranu uh, ten tlak si myslím, že to na hitpoint úplně nevyvíjí. Uh, proč teď najednou? Pokud se vám, vám zdá najednou divný, proč třeba jsem tak dlouho mlčel a teď jenom nedávám, je to strach. Uh, je to strach z toho, že vidím, kam ty čísla jdou, kam se to lulko hýbe, vidím odcházející partnery a lidi, kteří jsou, uh, kteří jsou z toho vlastně rozhození, dá se říct, uh, i v rámci té obchodní sféry. Takže vlastně mám trošku strach, že sleduju tu smrt českého luka v přímém přenosu a, a mrzí mě to. A třeba i kdyby, i kdyby prostě jedna jediná negativní věta se takhle ke klukům z Hitpointu dostala a ne, že by je donutila to celý změnit, jasně, že ti se jenom říkají, že jsem kokot a že je to štve a že jsem jenom uh, tak by to vlastně bylo super, takže já to budu uh, říkat dál, pokud něco bude srát a třeba se něco někdy stane. A nebo ne. Každopádně světový LOLko nám dál funguje hezky, tak, nebo dál funguje hezky, teďka mám přeceho vlc a příjemné věci, uvidíme, jak to bude padat v příštím roce. Tak, LOLdo na závěr s nějakým skinem, ať se to zase odlehčíme. Potom, co jsem tady klukům zase, nechal jsem tady kluky trošku světit a uh, painfully se usmívat na kameru, tak se můžeme přesunout k LOLu. Čím chcete začít, jakým čempionem? Uf nevím. Tome, vyber si. Máš narozeniny dneska. Jo, mám narozeniny, tak si dáme. To já bych dal zase jenom na se tak nějakou, počkej, nějakou OG postavu, co jsem rád hrál. Tak dej tam. Já jsem vždycky rád hrál třeba hry, když jsem mainil midlane. OK. A hry meta, maybe coming back. Uh. Uh, víme, že to je muž, že má manu a že je částečně z Ionie. A je starší, uh. teda, okej, okay, to je docela v pohodě. Uh, no, no. Tarik? Je Tarik z Ionie? On je takový, že jo, Já nevím, krystaly se hodí částečně na Ionie, ne? Já si nemyslím, ale zároveň to nemůžu vyvrátit. A Tarek dává smysl ve všem, ne prakticky? Tak můžeme ho dát, jakože reálně ne. to není úplně hrozný. Není to, to solidně. A, ok, ok. Uh, a nebude s Neon s... oh. Není, a, ok, není. Tak je to Demacia Targon. Oh. A je to teda mail mana míli, jak jsme věděli, ale není to support. A je částečně human, asi teda pravděpodobně, ne neřekl bych, že bude aspekt. Jo, z Targonu, je samozřejmě, že z Targonu. Jo, Targon vlastně. Hm. Je to do 2010. Demacia vlastně. Ionie. Jo, Demacia ale, Ionia. Oh. Jsou, jsou dvě možnosti, ne? Buď je Ionie nebo Ionie Demacie, anebo je prostě z Runetery. Mm -hmm. right? Jo, asi jo. Je to možný. A je 2010. Je to muž z roku 2010, který je mýlý. To je To, to je to těžká věc na tady tomhle. Já nevím, já normálně nevím. Já jsem normálně ztracený. Uh, nebo částečně human může být, že jo? Není support, tak uh, asi bude to planer, když je to mýlý postava, být. jungler. Uh, no, ne, nocturn, nocturn ne, je není aspekt. Tamem mana ještě k tomu. Master je Ma yes, není. Ale master je starší, A je ne? A počkej, on nebyl podle mě. Ně... Jo, on byl, já si myslím, že master byl v původní, totiž původní čempionech. Ne? Hmm. Aha, nebyl, okay. Tak jo byl, ano, master je původní čemp. Byl, no, byl, no. Ionia, Ale máme prakticky všechno výno. jako. Máme prakticky všechno. Je to je to jungler. Ví, ví, víme, že to je lidský jungler. Jo, je to lidský Udyr? Udyr stoprocentně nebude mít ty regionální překryvy. Jo. Je to, je to teda Ionie, Demacia, Ionie, Targo. A voli, a voli, bere navíc 2012? Tak 2012. není Jarvan třeba Demacia, Ionia, něco takového? Jarvan? No, nebo je, on je jenom Demacia, ne? Já ho zkusím jako for the sake. Jo. Přemýšlím, to a... znám. Z... A... Víme, Vy, že je teda human. Vyjme, a je víme, z Demácie. Víme, že je, Vy, vyjme, že je z Demácie. Myslíte Ionia hmm. Demacia jsme to potvrdili. pokud, co to sakra je? Co... Oh my human. God. Zinzao? OK, to by, mo to by mohlo být dlouho. Zinzao je určitě hmm. z Demacia, až a že by byl originálně z okay, jo, a je taková azijská, že jo, tak to by mohlo sedět. Kamo, no. on je Běhlík, on je Demacia, a <laughs> a Noxus, on jako přeběhlej. Já jsem nevěděl, že je z Noxusu, upřímně. Aha, on nějak přeběhlej. Je, to je, to je jako... prostě kámo, kam vítr tam plách. oh my god, to je, ano, já to zvládnu konečně na první pokus. The ball is impatient. Mm. Moje koule je nervózní. Let's go. Ability. Uh, a do prdele. No freaking idea. Počkej, není to taky zin? Není to zinová zbraň? Jako to kopí? A to je jednoduchý. Ne. já si taky jen co to je. Tom to já to, to, nevím, to na první, Aha. ale brzo to přijde ne, Nevím neví, co to, nevím, co to je za spel, ale... Jo, to je Fiona pasivka, ne? Hell yeah. Že jo? Hell yeah. Mě já to věděl dřív to... než to, já to věděl dřív než to. Ty jo, tomu v nejúdější já já to viděl dřív. Ah, okay. dřív. Kamo, to to vypadá vůbec jako Fiorin meč, ne? No, nevypadá, no. Ale. ale to vypadá. To vypadá, já jsem tam přál plaver rel, protože jsem myslel, že to třeba kvéčko, že jako breakuje ten štít. Bo to kolečko tím jejím, s čím se zní na koni prostě. Podstupu. Noha. to uh, je Fiořin meč, jo. Za, to je Brian, to je Brian, to je Brian. Moje, moje koule je nervózní plus noha, to je, to je jako spicy díl takhle na, na začátek světového šampionátu. Um, no, noha, Brian, tak to je, to je ta, ne? Kamil, ne? A to, kamil, jo. Kamil je nožní šampion. Oh shit. Já jsem tam hodil Brian, ale Brian Nohy to a není. prdy? Tak to je nějaký smradlavý šampion. No, to je Urgot. To to je hodně zvláštní fetiš tohle, no. To jako je, to je zvláštní výběr, tak já nevím, není to Jana třeba, jako movement speed a prdy, nevím. Aha, no to já už mám na třetí, no. A co, a co to je? <laughs> <laughs> to je lísir. Lísir. Jo, to je lísy. Aha, že jako kope a Tam kvečko. je slepý člověk na čtvrtý. Jo. A já jsem to dal před, před tím slepým člověkem. to na, na slepýho člověka. A jo, no abych věděl, už asi u toho kimona. Jo, jako to druhý, ty prdy mají být no tak to gratuluju, no. Tak, sledujte, jak si nap... No jasně, to je Bloodlord Vladimír, GG. Já tohle poznám. To je jeden z mých zaprvé nejoblíbenějších, to je můj první čem za 6,30, co jsem si kdy koupil. A jeden z mých vůbec nejoblíbenějších skinů. A nedávno jsme se o něm bavili, že to vlastně v dnešní době je pořád Legendary skin, ale na to, že je Legendary, tak je vlastně hrozně málo oproti těm novým, že jo? Je to jeden z těch mála, který není zas tak takže Ale to nevadí, protože to sík, protože to stejně nesne ve hře. Je to boží skin. Přesně tak. Je to boží Takže skin. jako bladlo od Vadimíra to vůbec nezajímá. Tak jo. Přátelé, mějte se krásně. Moc krát díky za to, že sledujete, a ještě na závěr, tak pro vás mám takhle úplně poslední pozvánku. V rámci turnajů, které se teďka konají, tak máme poslední kvalifikaci na turnaj o 100 000 korun v rámci T-Sports Championshipu, což je turnaj, který pořádá T-Mobile v rámci T-Sports Championshipu, tak se můžete kvalifikovat do turnaje o 100 000 euro z finále v Budapešti. Jsou tam velký týmy, velký hráči. Pokud si věříte, s máte synergii, tak se zúčastněte a reprezentujte tak Českou republiku, protože tady se bojuje za národní týmy, vlastně za tu reprezentaci naší scény takže poslední kvala je 21. v sobotu od 6 hodin my vám budeme moc fandit, že každá reprezentace naší scény tak je skvělá. No a my se s vámi loučíme, těšíme se mega na Worlds, klukům přeju, aby si užili komentování z toho šampionátu, vy si ho užijte ať už na Hitpointu, tak u Xnapyho, u Freeze, a e, vlastně i s náma na trošku jiný formě, protože my budeme mimo teda videí tak přímo na místě pro vás přinášet rozhovory nějaké zajímavosti. Takže se mějte krásně. Ať se vám daří, těšíme se na vaše komenty, budeme rádi za like, odběr a zůstaňte v bezpečí, pokud nejste, myslíme na vás, papa.